U babičky je to prýma. Ta nás vezme všude. Chodíme do zoo, do parku, do kina, do... I při samovolném úniku moči si můžete díky kalhotkám Tenapens užít celý den. Kalhotky se jednoduše navléknou, jsou stoprocentně prodyšné a poskytnou vám dokonalou ochranu. Tenapens pro váš aktivní život. Žádejte ve vaší lékárně nebo prodejně zdravotnických potřeb. Vzorky zdarma objednávejte na lince 800 111 121 nebo na www.tenavzorky.cz.